Seus dois prédios. Kde ho mám? No pod tím je tam vyšprecovaný. Vyšprkni mu ho trošku. Musím ti vyšprkni mu ho. Ne, ne, ne. A proč? Tohle je enrichment. Včera jsem si ho tady potřebovala. No, musím ti, chci poradil sám. Je šikovnej. No, nevěříš nebo co? To není hloupej. Jo. Kazíš mu zábavu s vyšprtáváním. Ježiš, tak to je hodně. Já tady nebudu chodit. Tak, vůbec nevím. Tam chválně zakop, aby mu ho potom nedal. Thank you.